Blížíme se k němu ze vzduchu. Více času si jej prohlédnout mají ovšem ti, kteří do Spojených států přijíždějí po moři. Ano, je to socha svobody na ostrově Liberty, dar francouzského lidu Spojeným státům ke stému výročí deklarace nezávislosti, kterou tehdy Francie podporovala. Spojené státy o pár let později na oplátku zachovali neutralitu ve francouzsko-anglických vztazích v Evropě a podporovali francouzskou revoluci. Sochu v roce 1886 vlastnoručně odhalil prezident Cleveland, vysoká je 46 metrů, bez podstavce, a váží 204 tuny.